Další ze sněmu Sdružení obcí Hlučínska se konal tentokrát v Šilheřovicích. V obci Šilheřovice jsme dneska uspořádali 8. sněm Sdružení obcí Hlučínska. Starosta hostitelské obce všechny přivítal. Já moc děkuju jak panu starostovi, jeho zaměstnancům a i za podporu té organizace. Myslím si, že jsme tady v krásných prostorách opraveného obecního úřadu a hasičské zbrojnice. I v této adventní době se projednávaly potřebné důležité body. Na sněmu Sdružení obcí Hlučínska, který v letošním roce byl poslední, jsme probírali řadu důležitých věcí pro příští rok a jsem moc rád, že jsme nejenom schválili celý rozpočet na příští rok, který bude v příjmech i výdajích ve výši přes 3 miliony 200 tisíc korun. K tomu ještě přijde částka zůstatku na účtech, které máme kolem 2 milionů korun. Takže hospodaříme s částkou okolo 5 milionů korun, která je určena na podporu různých aktivit. Součástí bylo také představení plánovaných projektů na příští rok. Budeme taky podávat žádost o dotaci na značení cyklostezek, také studii proveditelnosti ohledně komunitní energetiky a OZE. Takže to jsou všechno takové aktivity, které připravujeme na příští rok. Já jsem strašně moc rád, že jsme našli v tom jako vždycky jednotu. A mám velkou radost z toho, že dnes jsme se sešli téměř ve 100% společenství tady v Šilheřovicích a moc jim všem děkuji za podporu, za spolupráci a všem přeji, aby prožili krásné vánoční svátky, načerpali společně se svými členy rodin novou energii do toho nového roku, který pro nás bude nesmírně důležitý, protože chceme dál rozvíjet celý region Hlučínska. Z Šilheřovic, Radana Doležilová.